Takže ahoj, já jsem dlouho hledala písničku, která by se nějak týkala čarodějů a čarodějnic a kouzelníků. Sice to není nic, co by se týkalo Harryho Pottera, ale nakonec se mi našla. Kdo tu písničku znáte, tak můžete tušit, že se tam ta čarodějnice objevuje. A nejenom ta čarodějnice, ale i moje jméno. Což je Zuzana, ale všichni mi říkají Zuzka. Na tento tábor jedu jako instruktorka a jedu na něj vůbec poprvé, protože jsem nikdy v životě na něm nebyla ani jako dítě nebo účastník. A co bych dále o sobě řekla, je mi 28 let, studuju na Masarykově univerzitě v navazujícím magisterském oboru sociální pedagogiku a poradenství, ale z tábory, ačkoliv na něj jedu poprvé, tak mám zkušenosti, jak s těmi stanovými, tak s nějakými, které byly ve vnitřních prostorách. Už se na vás všechny moc těším a ahoj!